Vážený pane předsedající, vážené dámy a pánové, jako opoziční poslanec za stranu Pirátů nepodpořím důvěru této vlády. V prvé řadě hlavně proto, že jsem přesvědčený zastánce demokracie. Nebudu ale pro vás hlasovat, vážená vládo, z také důvodů čistě pragmatických, a tudíž pro vás technokraty doufám o něco srozumitelnějších. Dovolte mi tedy můj projev rozdělit do dvou poznámek. Nejdříve se vyjádřím k zahraniční politice a následně k plánované stavbě jaderné elektrárny. Pane poslanče, vás přeruším, nevím, jestli je to hlukem venku nebo hlukem v sále, ale já vás téměř neslyším. Takže prosím, zkuste zvýšit hlas. A kdo ví, třeba se mi podaří některé z kolegů poslanců přesvědčit, aby se přidali na moji stranu. K zahraniční politice tedy. Budu citovat z programového prohlášení vlády, z kapitoly obrany, kde se píše: budeme aktivní v OSN, Evropské unii, NATO a dalších organizacích. A kapitola k zahraničí je uvozena deklarací, že zahraniční politika vlády bude sebevědomá, aktivní a srozumitelná. Nicméně, pokud se podíváme na to, co vláda ANO za posledních 6 měsíců předvedla, není to nic než bída. Ministr Martin Stropnický přijal všeho všude 3 státní návštěvy a bilaterální zahraniční cestu nevykonal žádnou. Andrej Babiš se marně snažil setkat s Angelou Merkel, která ho vytrvale půl roku odmítala. Proč? Protože byl premiér v demisi a to v Evropě nemělo váhu. Česká pozice v zahraničí tak vlivem Babišova sobectví a neschopnosti půl roku sestavit vládu s důvěrou oslabila naši pozici v Evropě. V očích partnerů tak vypadáme v lepším případě nestabilně, v horším směšně. Já jsem přesvědčen, že teď už to není z důvodu hluku venku a poprosil bych poslance zejména nalevo ode mě v sále, aby se sklidnili ve svých jednáních nebo je případně přesunuli ven. Děkuji. Teď je kvůli mocenskému handrkování oslabena i pozice ministra zahraničí. Protože, ať se na mě kolega Hamáček nezlobí, není možné naplno zvládat řízení dvou silových rezortů. A situace tedy nahrává tomu, že opět posiluje Andrej Babiš. Vláda ještě nedostala důvěru a už systematicky a vědomě porušuje své vlastní programové prohlášení. Je to normální? Není. Je to přijatelné? Na to se ptám vás, kteří hodláte jeho vládu podpořit. K Rusku. O Rusku se v programovém prohlášení dočteme následující. Chceme se v EU v mnohem aktivněji účastnit diskuze o budoucích vztazích s Ruskou federací se snahou o nalezení všeobecně přijatelných řešení vedoucích ke snížení napětí v Evropě. Je vidět, že i v této části vládního prohlášení řádila rudá ruka. Jinak si totiž podobné vágní a nic neříkající prohlášení neumím vysvětlit. Dovolte mi, vážená vládo, připomenout vám několik faktů. Očividně je to potřeba. Rusko stále nelegitimně okupuje Ukrajinu a nevypadá to, že by se v blízké době snažilo stáhnout. Minské dohody stále platí. A já se ptám, proč chybí jakákoliv zmínka na podporu našich spojenců v Pobaltí? Proč chybí jakákoliv zmínka o sankcích? O tom, že máme podporovat jednotu Evropy v těchto věcech. A je potřeba říci, že bezpečnost není hodnota, na kterou lze přilepit cenovku a vyobchodovat ji za kostku másla nebo za kamion jablek. Za druhé, vytýkám nové vládě přístup k jaderným elektrárnám, k jaderné energetice. Předkládané programové prohlášení vlády je plné jaderné energie do stavby. O jádru dnes mluvil Miloš Zeman, který své kroky pilně koordinuje s šéfem ČEZu Benešem. O jádru dnes mluvil Andrej Babiš. Je to pro ně jasná věc? Je to triviální záležitost? Není. Protože pokud se vydáme touto cestou, tak se bude jednat o největší zakázku v historii této země. Bude utraceno minimálně 500 milionů korun. Zakázka bude se státní garancí.
ze státních peněz. To je nevyhnutelná ekonomická realita takového projektu. Poslance a poslankyně v levé části sálu u vchodu, aby zvážili, jestli své diskuze nepřesunou ven, protože ten hluk prostě nám tady roste zbytečně. A já neslyším pana poslance, jak hovoří. A nyní důležitá otázka. Napravo taky. A nyní důležitá otázka. Kdo dnes umí takovou jedinou elektrárnu postavit? USA? Ne. Francie? Ne. Japonsko? Ne. Jsou pouze tři státy, které se v principu o takovou zakázku mohou ucházet. Je to Rusko, Čína a Jižní Korea. A jak již dobře víme, Rusko a Čína zde již pilně a silně lobují v nejvyšších patrech politiky, respektive si politiky přímo kupují a o zakázku se dlouhodobě zajímají. A nyní jsme v situaci, kdy ANO ve sněmovně potápí jeden protikorupční zákon za druhým. Jsme v situaci, kdy ANO neustále vede kampaň proti jedné z našich tajných služeb, která slouží k tomu, že má chránit zájmy České republiky v zahraničí. Mícháme si tak jedovatý koktejl, poškození vlastní demokracie a novým solárům a lehkým topným olejům a dosaďte si tam libovolný korupční projekt. Hrozí nám tak zvýšení energetické závislosti a další politická korupce. Na závěr si neodpustím jednu poznámku. Ve vládním prohlášení se píše, že vláda bude vycházet vstříc kontrole ze strany parlamentu České republiky, kterému je ze své činnosti odpovědná. Dámy a pánové, jak si podobnou podporu představují vládní strany, nám bylo názorně předvedeno, když jste porušením zákona vyobstruovali schůzi k novičoku. A když zde celý den mlčíte. Vážení kolegové, váš hlas dnes rozhodne o budoucnosti této země na další roky. Prosím vás tedy, abyste při svém rozhodování brali na zřetel nejen osud této země a nejlepší zájmy jejich obyvatel, ale také vlastní svědomí. Přeji vám odvahu.